Ahoj všichni, vítejte u nového videa a dneska je to video na téma představa versus realita líčení. No a já jsem se na tohle video spojila se značkou Mi Sporty, který mají novou řadu produktů Really Me. Určitě vydržte do konce videa, protože jsme si pro vás připravili soutěž o produkty Mi Sporty, které budou v taštičce s mým podpisem. Super, to zase vypadám. Tohle. Tak to se mi teda nepovedlo. Takže tohle je vše pro dnešní video. Já doufám, že se vám líbilo a určitě mi napište do komentářů, jaká situace se stává nejčastěji vám. A jak jsem slíbila, mám tady pro vás soutěž s Mi Sporty. No a jak se zúčastnit? Běžte na Facebook Mi Sporty, dejte like stránce a pod soutěžní post s mojí fotkou napište, bez jakého beauty produktu byste se neobešli. Pro mě je to třeba řasenka, no a pro někoho z vás hrtěnka nebo stíny. 50 z vás, které vylosujeme, získají tuhle super taštičku Mi Sporty, která je plná produktů Really Me a dokonce bude i s mým podpisem. Takže se nezapomeňte zúčastnit a odkaz máte v popisku videa. A abych nezapomněla, tak soutěž probíhá od 3. do 10. února a na Facebooku Mi Sporty nenajdete jenom tenhle soutěžní post, ale také videa a budou to make-up tutoriály právě s produkty Really Me. Takže tam určitě mrkněte, protože jinde je nenajdete. No a tohle je tedy vše, já doufám, že se vám to líbilo, nezapomeňte na like, odběr, mějte se krásně a u dalšího videa, pa pa.